naplnia útok na nohy. Cukni pod sebe, cukni pod sebe. Teď to urveš, cukni. Hej mi to, teď cukni. Dolu si jdej, dolu musíš. Teď to bude. Bude to Šárko, tu ruku tam má, pozor na to. Cukni, teď to urveš. Teď, drž. Boku od Šárku. A teď jeď. A už jedeme, teď. Celým tělem. Teď to urveš. Teď to urveš. Teď. A jeď. Tak, klidu. Jenom to utahuj. A jenom si to drž, Šárko. Hlavu dopředu, tak. A držíš. Pozor na tak. Tak jenom drž, nestaňte za každou cenu. Jenom to drž. Držíš to jenom. A jenom to drž. Klidu, pomalinku si to utahuj. Pomalinku na kysi, hezky, to je ono.